tady fakt spocený, zacákaný před semifinále. Jak všechno zacákali. Jak se těšíš na mác? Už nedělám si jako ambice na výhru, ale tak aspoň. Zkusíš ho zastavit? A myslím, že proti Mácovi jsem, ani nevím, jestli jsme spolu někdy hráli proti sebe. Já ani nevím teďka. Já myslím, že asi ne. Že se potkáme možná poprvé. To teďka z hlavy nevím, každopádně jsi jediný, kdo ho může připravit o zlatý hat-trick teďka. Tak tomu snad nikdo nevěří. Já tomu věřím. Ukaž, co v tobě je a vyser Mácu.